jsme tady provedli slavnostní akt uvedení do provozu hlavičky přátelství. My jsme měli možnost, když jsme byli v červnu letošního roku v skupině, tak se tam instalovali taky hlavičku přátelství, tak my jsme udělali něco podobného, akorát tam tady chybí ta lípa. To nevadí. Ďakujeme pekne. Nesmierne si vážime, pán starosta, vážení priatelia, že na tejto Dolnokubinskej ulici, že bude táto lavička priateľstva. Je to symbol a ja verím, že bude slúžiť práve na to stretávanie sa občanov, obyvateľov, Belžimovákov, ale možno, že aj nejakých Kubinčanov, keď tu zavítajú. Ja verím, že keď ju slávnostne uvedieme do života, že si spoločne na ňu aj sadneme a odfotíme sa. A to, čo tam máte nachystané, a tieto stolíky k tomu pripravené, mali by sme si aj nejaký záväzok, že občas tu pošleme nejakú dobrotku. Aby mali z toho úžitok všetci. Tak si dovolím mimo zápis, prosím. Martin za chvilku řekne, proč jsou tady ty dva stolečky, ale já když jsem se tady byl podívat před asi 4 dnama, tak jsem ty dva stolečky viděl a říkám si, sakra, to mi připadá jako ne lavička přátelství, ale jako lavička nepřátelství. Protože já lavičku spojenou vždycky s tím, že mladí lidi si vždycky na lavičku sedli, že jo, objímali se, drželi se za ruce, ale tohle, když se sednou dva, tak je to nutí k tomu, aby se otočili k sobě zádama a třeba si něco položili na ten stůl. Takže je to takový dvojí využití. A ty nám, Martin, řekni komentář, co vás tomu vedlo. No, já to trošku ještě specifiku proti tomu, co jsem řekl starostovi, když mi to říkal. Je to lavička přátelství. Přátelé by měli to sedět a když se sedí, tak se využívá to, že se třeba dá sklenička nebo se něco to. A kdyby byl jenom jeden stolek, tak ty lidi by museli se natahovat ten, co sedí vlevo, tak by se musel natahovat přes to, co sedí vpravo, k tomu pravému stolku. A to by byla lavička důvěrného přátelství. Starosta mi na to říká, my jsme důvěrní přátelé. Já jsem říkal, starosto, tak to je velmi hodně důvěrného přátelství, ale jestli chceš s panem primátorem, že chceš pana primátora, tak to jedno ode dáme. A tak jsme se hodli, že ty přátelé posedí, popovídají si, vypijou něco a každý má svůj stolek, ale to, že sedí vedle sebe, to je to důležité. Ne, každopádně je to velice praktické. Ano, tak. A zachránili jste to tím, co leží na tu stolečku. Tak, já poprosím asi pana primátora, nebo určitě pana primátora, určitě pana starostu, zda by mohli udělat akt odhalení lavičky. Slavnostní. Tak dámy a páni, naše přátelství bude spečatěné aj touto lavičkou. Já si myslím, že teď by bylo krásný, kdyby pan primátor, pan starosta si sedli jako první přátelé. Máme z Kubína s podobnou fotografií. A tu vrbu můžete polejt, ne? Tak tady roste veselé dál. Tu vrbu polejte, ne? Takže, všetkým. Nech slouží všetky. Pane starosta. Na zdraví. Můžete se na nás otočit? Na město, ano. Ano. Doma nechce ještě i... Spokojně. Pokrstíme lavičku. Za štrou. A spokojně. No, ale na případě se to rozhodnou dokumu nějak opomíne. No, Tak.